Gratulace k postupu z kvalifikace, co bylo dneska důležité proti Petrovi Michnevovi. Tak my se známe s Petrem už nějakou dobu, jsme spolu pár zápasů hráli. Takže samozřejmě základ byl jakoby co nejlepší vydržet v té výměně herní a pak jsem věřil, že vlastně jde o tímhle přehrou. Jaký máte dojem ze své hry, ať už z dnešního zápasu nebo z těch zbylých dvou z kvalifikace? Tak měl jsem celkem těžkou kvalifikaci, vyhrál jsem vlastně dvakrát super breaků, ale jsem jakoby rád za tyhle těžké zápasy, že se snad do toho zpátky brzo dostanu a věřím, že tady takové zápasy těžké mě jenom posunou dál. Z čeho třeba máte radost? Co se vám povedlo v těch třech zápasech, kromě výhry samozřejmě? Tak samozřejmě asi ty koncovky, jakoby, a i ten super tiebreak, co jsem vlastně byl vždycky v klidu. Ač jakoby, já jsem to už třeba dohrál jakoby, častokrát dříve, ale takové tenis a jsem hlavně rád, že jsem zdravý a že můžu hrát zápasy a věřit a doufat v to, že to bude jenom lepší a lepší. V minulém zápase s Jiřím Barnatem to bylo velké drama, skončil to 14-12 v super tiebreaku. Kolik tam bylo matchballů proti vám? Pokud se nepletu, tak měl Jirka dva vlastně na můj servis a dvakrát po jednom, ale my se známe jak i s Jirkou vlastně spolu hrajeme na Švanici, že se známe jakoby celkem dobře. Jirka vlastně nemá co ztratit a hrál jako fakt výborně, já říkám, jsem rád za každý těžký zápas a kora 4, že vyhrál. Teď vás čeká hlavní soutěž, kde můžete narazit třeba i na Mišu Zvereva a další kvalitní soupeře. Co si od té vaší účasti přejete? Tak já asi se jakoby nedělám dopředu, dívám se to, co bude a se si soustředím na každý zápas, co bude a očekávání říkám nemám, říkám, já jsem rád, že hraju, jsem zdravý a věřím, že když prodám to, co umím, tak můžu zahrát dobrý tenis.